Ve čtvrtém čtvrtfinále Bílí tygři přivítali pražskou Spartu s vědomím toho, že pokud nezvítězí, sezóna pro ně končí. Úvodní třetina se i proto nesla v opatrném tempu a fanoušci tak mnoho šancí neviděli. Ve druhém dějství už ale začaly padat branky. Vedení se ujali domácí, když ve 24. minutě TJ Melanson objel branku Sparty, přihrál Jakubu Klepišovi a ten na dvakrát procedil kotouč za Matěje Machovského. Na vyrovnání ale nečekali Pražané dlouho. Ve 27. minutě nahrával Michal Řepík na vrchol pravého kruhu Adamu Poláškovi, který se nemýlil. Ve 33. minutě se při přesilové hře prosadil Adam Klapka. Asistoval mu Jaroslav Vlach. Tak Jarda Vlach vystřelil od modrý, já jsem stál před bránou, ten jejich golman to vyrazil. Já jsem se ze vzduchu snažil vrátit zpátky do branky, jenom jsem to líznul a ten jejich back se to snažil odpalit a hodil si to do branky. Já jsem to vůbec nevěděl, já jsem byl zády k té brance, pak jsem neviděl, že to je v brance. Ve třetí části se Tigrům povedlo odskočit. V 51. minutě vybídl Klepiš zpoza branky Mislava Rosandiče, který z mezikruží pálil přesně. O 3 minuty později se Sparta dostala do obrovské šance, ale Petr Kváča famozním zákrokem zabránil ke gólu Michalu Řepíkovi. Popsat jako chcete chytit puk asi, takže jako asi tak, ale ne, zase jako jeho super zákrok, ale nechcete mít moc takový zákroků, protože je to známka toho, že jste někde pozadu nebo že jste někde pozdě a lovíte to na poslední chvíli, takže já těch zákroků nechci mít až tak tolikhle. V 55. minutě se už ale hosté přece jen radovali. Rychlou protiakci zužitkoval Tomáš Pavelka, víc už ale Sparta nestihla. Poslední slovo měli naopak znovu liberečtí. Gólem do prázdné branky pečetil konečné skóre zápasu David Grieger. Tygři porazili Spartu 4-2 a snížili stav série na 1-3. Chtěli jsme navázat na to, co jsme prováděli včera, protože včera si myslím, že to byl parádní výkon od všech z nás. Každý v tom týmu tam nechal úplně maximum a vyždímal sebe, protože teďka už jinak už to teďka nejde než bojovat takhle. A jsme rádi, že jsme navázali a že jsme to dneska dotáhli takhle do vítězného konce. Spokojenost samozřejmě je, že jsme vyhráli. A co se týče výkonu, vždycky je co zlepšovat, ale myslím si, že to nebyl špatný výkon týmový celkově. Samozřejmě Kvaky to podržel, hlavně ve třetí třetině tam chytil, dá se říct, tytový góly a uvalčili jsme to. Na těch pět minut ke konci, kdy Sparta tlačila, myslím, že jsme hráli dobrý hokej, myslím, že jsme my tam měli nějaký šance, no a ke konci nás Kvaky výborně podržel, za což můžeme všichni asi si myslím děkovat, hlavně já teda. A samozřejmě chtěli jsme, věděli jsme, že 3-0, že už jsme na hodně tenkém ledu, tak jsme to chtěli od začátku a jsme rádi za to, že se to povedlo.